Rok je dlouhá doba a výrobci poslední dobou přistupují k systému omlazení svých vlajkových lodí ještě před představením úplně nové generace. Důkazem může být i dnes testované HTC One M9, Plus, které vychází z modelu One M9 a přichází ještě před představením nové vlajkové lodi. Oproti modelu One M9 má kvalitnější displej, čtečku otisků prstů a duální fotoaparát na zadní straně. Aktuálně je lze považovat za nejlépe vybavené HTC na českém trhu obhájí si přesto svou cenu kolem 18 tisíc korun. Na to se pokusí odpovědět právě začínající recenze na mobilenet.cz. HTC One M9 Plus je ještě ze staré školy a designový směr bezpečně poznáte. Jeho původ bychom hledali v dnes již takřka legendárním modelu One M7 a i po třech letech musíme říci, že jde stále o velmi elegantní design. Kombinace stříbrné čelení a zadní plochy s boky laděnými do měděné barvy působí velmi stylově. Stejně tak leskla černá plocha na horní hraně, ve které je ukryt například infračervený port. Oproti vlajkové lodi došlo ke zvětšení displeje a tím pádem narostly i celkové rozměry telefonu. Výrazní rovíčky, která nyní činí 151 mm. Klíčová štířka zaznamenala jen 2 mm nárůst a 72 mm lze ještě poměrně pohodlně držet. Tloušťka těsně pod hranicí 10 mm zůstala zachována, stejně tak zaoblení zadní strany. To oceníte při držení v ruce, do které se telefon skvěle padne. Méně pak při ovládání na stole, protože se telefon kolíbá ze strany na stranu. Hmotnost 168 gramů je pak celku přijatelná a to především s ohledem na to, že přes sebou máme celohlínkový telefon. Poznávacím znamením stále ještě většiny nových HTC jsou čelní stereo reproduktory. Nechybí ani zde, až jsou nejen hlasité, ale podávají hutný zvuk se zaměřením na hloubky. Těžko budete hledat lépe hrající telefony než od HTC. Průduchy ve spodní části jsou rozděleny na dva, přičemž aktivně je pouze ten vlevo. Za rozdělením stojí čtečka otisku prstů, která zároveň při krátkém dotyku funguje i jako tlačítko s domečkem. Nejde však o klasické hardwarové tlačítko. Nastavení čtečky není nějak složité a její používání velmi spolehlivé. První dotyk na čtečku rozsvítí displej, druhý odemkne telefon. Využití má i druhý průduch, ve kterém je ukryta informační LED dioda, která vás upozorní na to, co si nastavíte zeleným blikáním. Bohužel je až zbytečně malá a hrozí její přehlédnutí. Kvitujeme se skupením tlačítek na pravém boku, především pak o demikací klávesty, která je konečně rychle po ruce. Na obou bosích se nachází uzamčené šuplíčky pro nanosing kartu a paměťovou kartu. Konektorová nabídka se pak združila na spodní hraně. Zpracování celokového telefonu je na špičkové úrovni a v ruce One M9 Plus působí velmi bytelným dojmem. Jedinou vadou na kráse zůstávají zmíněné šuplíčky, ze kterých se při méně šetrném zacházení odlupuje barva. To by se u velmi drahého telefonu rozhodně stávat nemělo. Dominantou a pro mnohé možná největším lákadlem bude Super LCD display, jehož úhlu povyskočila na 5,2 palce. HTC však nasadilo i Quad HD rozlišení a výsledná jemnost činí 565 pixelů na palec. Patrně tušíte, že jednotlivé pixely rozhodně neprozeznáte. HTC pravidelně nasazuje kvalitní displeje, které jsou výborně čitelné z ostrých úhlů i různých světelných podmínek. Co potěší je dobře fungující světelné čidlo nebo režim ovládání v rukavicích. Menším zklamáním je baterie, jejíž kapacita se nezměnila a hodnota 2840 mAh opravdu nikoho neoslní, zvláště když narostl displej. Nabíjení každý večer se stane k vaší každodenní činností a snahy na další výdrž můžete s vypustit. Vzhledem k Unibody konstrukci není baterie vyměnitelná a nabíjení probíhá ještě skrz starší mikro USB konektor na místo novějšího typu USB-C. Nepočítejte bohužel ani s bezdrátovým nabíjením. Pod kapotou se nachází na místo Snapdragonu 810 osmiádrový procesor Mediatek Helio X10 s taktem 2,2 GHz, který má k dispozici 3 GB operační paměti. Zhruba polovina ramky je posadnutí volná. Výkonu má telefon na rozdávání a patrně vás v ničem nebude omezovat na absolutní špičku však mírně ztrácí, což dokazuje například také benchmark Antutu, v němž toto HTC dosáhlo necelých 54 000 bodů. Interní paměť poskytuje 32 GB, respektive 20,5 GB pro vaše data po prvním zapnutí. Naštěstí se ale místem trápit nemusíte, jsou podporovány paměťové karty až do kapacity 2 TB. Prostředí je osvědčenou klasikou, na kterou se lze spolehnout za všech okolností. Android 5.1 s nadstavbou Sense bude výhledově aktualizován na verzi 6.0, avšak již nyní je vše velmi přehledné a především ukázkově svižné. Za celou dobu testování se telefon nezasekl a nesetkali jsme se ani s pádem aplikací. Na zadní straně se nachází hned dva fotoaparáty, přičemž aktivní je většinou jen ten velký, hlavní. Jeho rozlišení činí 20 megapixelů, nepostradá automatické ostření a světelnost je průměrných f2.0. Čím může je druhá kamerka? Pokud si vzpomenete na HTC One M8, tak zde má druhý foťák na starost hloubku ostrosti. Pokud aktivujete duální kameru, lze výslednou fotografii následně přeostřovat, z čehož mohou vzniknout zajímavé fotografie. Mnozí výrobci tuto funkci mají pouze softwarově přidanou, v případě HTC jsou výsledky díky druhému fotoaparátu zpravidla o něco lepší. Klasické fotografie vypadají poměrně dobře, jsou barovně věrné, ale prospěla by jim vyšší ostrost. Na podobně drahou konkurenci tak HTC stále zaostává. Čelní kamerka nabízí technologii ultrapixelů a rozlišení 4 megapixely. Pro účely pořízení selfie bohatě dostačuje a zaujmout může možnost vylepšit si tvář. Záznam videa je u hlavního fotoaparátu možný až ve 4K kvalitě se 30 snímky za vteřinu. Využít lze však i nižší Full HD rozlišení s více za vteřinu, případně zpomalený mód. Konektivita HTC One M9 Plus je bezchybná. Internetu si užijete v nejvyšší rychlosti, neboť kromě Wi-Fi je k dispozici také LTE s podporou všech u nás využívaných pásem. Dostalo se na NFC, Bluetooth či infračerný -in port. Samozřejmě přítomně je přítom no GPS z GLONASS, přičemž fixace polohy je otázkou několika málo vteřin. HTC One M9 Plus je stále ještě nejlépe vybaveným modelem řady One, který si můžete pořídit. Má stále ten skvělý a lety osvědčený design, poctivé zpracování nejvyšší třídy i perfektní display, který Quad HD rozlišením srovnal krok s konkurencí. Dostalo se i na moderní čtečku tisku prstů, svěžné prostředí nebo stále dechberoucí reproduktory. Výrobce se také vrátil ke dvěma fotoaparátům na zadní straně, avšak stále jej brzdí pokulhávající kvalita výsledních snímků, kterou bychom ocenili více, než možnost si snímky přelostřovat. Nijak nadšení nejsme ani z baterie, kde HTC mohlo přidat, Ačkoliv na nás HTC One M9 Plus zanechává velmi solidní dojem, šanci na úspěch z velké části hatí cena. Ta se aktuálně pohybuje kolem 18 000 korun a za tuto částku je konkurence velmi bezpečná. O něco levnější je totiž například Sony Xperia Z5, která má sice papírově horší displej, ale v reálu to nepoznáte. Naopak možná oceníte zvýšenou odolnost či o něco lepší fotoaparát. Nabízí se také Lumia 950 od Microsoftu, která má mnohem lepší fotoaparát a zlákat vás může i novým systémem Windows 10 Mobile či bezdrátovým nabíjením. Případek necelých 2000 Kč znamená, že dosáhnete na špičkový Samsung Galaxy S7, který HTC předčí fotoaparátem zvýšenou výšenou odolností či bezdrátovým nabíjením. Zmíněné konkurenty HTC spolehlivě překoná jen svými stereoreproduktory. V ostatních ohledech drží v lepším případě krok, ale mnohdy zaostává. Zvolte je tedy v případě, že vás zaujíme vzhledem, prostředím nebo reproduktory. V opačném případě je zde lépe vybavená konkurence nebo o 3000 Kč levnější model One M9, který dokáže takřka totéž.